Dne 30. června proběhla na Litoměřickém mírovém náměstí již 12. výstava fotoklubu Porta s výstižným názvem Fotky na dlažbě, která měla Litoměřičanům ukázat, že ačkoliv zde mohou bydlet dlouhé roky, je spousta krás, o kterých ani neví. Jsou to fotky zase našeho fotoklubu Porta, pořádáme tradičně již fotky na dlažbě, tentokrát s tématem domovní znamení a znaky. Takže teď chodí lidi a koukají a hledají, kde vlastně co bylo sejmuto a kde se to může v Litoměřicích nacházet. Prostě nás napadlo kouknout se i nahoru, nejenom kolem sebe. A opravdu je to zajímavé, protože plno lidí vůbec neví a přitom jsou to většina fotek je tady z náměstí. Fotky z výstavy na dlažbě jsou nyní k vidění v kulturním domě Litoměřice.